Jirka Eliáše, čtvrtý gól vedoucího druhé řady, ale potom přišly problémy. Ondřej Pavelec skvěle kryl ránu Turnquista v dobré pozici. Patrik Berglund využil přesilovku a procedil kotouč mezi rukou a tělem brankáře Pavelce. Vyrovnáno 1-1. Potom měl Eliáš druhou šanci po nádherné židlické přihrávce, ale přestřelil. Zákrok obránce Fernholma byl zřejmě v pořádku v mezích pravidel. Paklundová střela ve 36. minutě znamenala gól na 2-1. Potom měli Švédové ještě obrovské možnosti. Karel Rachunek sebral kotouč, nezvedl ho sice z ledu, ale posunul ho v brankovišti nařízeno trestné střílení. Louis Eriksson chtěl zkusit Forsbergovu kličku, Pavelec mu kotouč lapačkou vyškrábl. Švédové potom